Takže čaute lidi, já vás zdravím u mého třetího videa. Je to cesta do školy. Teď momentálně jdu k naší autobusové zastávce. Nemá to moc kvality, což se omlouvám. Je to tam? Ne. Takže v tomhle videu natočím cestu do školy. Možná pár kámošů, co budou chtít. A tak. Já teď najednou vidím, že jdem a já to počkám. Vstupnu a uvidíme se. Pavle! Pavle! No, já nechci spát. Počkejte, stupnu a zatím čus. Takže jsem tu zpět a jsem na zastávce, jsem tady s Pavlem. Čau. A cesta do školy bude zatím trošku nudná, protože tu nemáme autobus. Ano. Tohle je naše zastávka. Sorry, že to nemá dobrou kvalitu. Tak. A zhruba nebudu ukazovat, odkud přijde autobus, ale asi to stopnu a uvidíme se, až budu v autobuse, nebo ne, já to budu točit furt. Teď si to třeba dejte na lištu a dejte si nějakou hudbu, protože teď to je takový nudný. Kolik máme, vole, a tak já neuvidím ten. Ježiš, neuvidím čas, ne? Sakra jsem nedomyslel. Jako vidím čas toho videa, ale no. Přibližně už je 30 minut. Dobíháme na autobus. To děcko dobíhá na autobus, přemýšlel jsem, že natočím nějaký weekend challenge. Chci se trošku opičit po Gogovi, ale nechci kopírovat. A začnu asi podobně jako Gogo. Začnu taky Chubby Bunny. Nevím, jestli to budu dělat sám. Ještě nevím, možná budu sám, nebo budeme dva. Ještě nevím, to se s někým budu ještě muset dohodnout. Jak bude mít čas kdo a to. No a prostě tak. Hele, tamhle už nám jde parta loukařů. Já asi nevím, no tak to ne, no. Já to mám hrozně rozmazaný. Jak to máš rozmazaný, co s tím naděláš? Vidíš, to 75? Sakra. Tak už víte, čím jezdím. Ne, dělám si srandu. Rozhodně nejezdím 195. To jezdí jenom magaři. Jo, no. To jsou mentálně postižení. Budeš nadávat mojí babičce? Ne. Ne, nebudu. Myslím, že nebudu. Moje babička dělá dobrý zlízač. Jako Mentova. Asi se na tohle video moc lidí nepodívá teď ze začátku. Mám hlavu piratu zatím. Když si to mě nepřidal na YouTube. Takže já se s vámi loučím zatím. Teď to stopnu a čus. Čau lidi, jsem tu zpátky po malém stopu videa. A tamhle, ne to nevidíte. Tady zhruba někde je náš starý autobus, tady ho můžete vidět. Takhle. No, těžko, ale prostě. Svůj palec. Ale ne, tak se podívej, ču. Superman palíček. Tady někde. Tady máme budku. No, každopádně uvidíte většinou asi číslo .5009. Ještě nám To je 5009. Jo, právě. Nebo 600. Tečka. Šestka mi to nepřipadá, tohle není zrovna. Jako, že by 2006. Ale tohle 6002. Berete, to postavili v roce A co víš, třeba je to takhle v obráceně, po? 2006, to neumíš číst? Neumíš číst, tohle je dvojka, nebo pětka. Takhle, jo, takže já se s vámi zatím rozloučím a
Uvidíme se, až budu v autobuse. Vždyť jsem tady po krátkém střihu nebo co, nebo snipu videa a už jsme v autobuse, asi mě neslyšíte, že všichni žvou a já nic neslyším. Teď asi uvidíte momentálně buď to černo, moje boty, jeho boty, nebo jeho ksicht. Nebo venek. Tady bydlím. Někde. Můžete si mě najít. Až bude mít svět garáží jako Google Tour z Kořicu. No a já se asi s váma zase setkám. Já se s vámi zase teďka rozloučím, protože sem budou nastupovat lidi a uvidíme se před školou. Takže čau lidi, jsem tady po malém stopu videa. Už jsme před školou. No, respektive ještě v autobusu, ale tamhle je škola. FDP. Někde, jo, tady. No. Za chvilku budu vystupovat, takže snad mi ten telefon nespadne. Přeplňovaná škola. A teď bude výstup z autobusu. Opla. Takže jo. Takže tady máme naši přeplňovanou školu. Fakt snad nespadnu. Pavle, počkej. Se tady s nima rozloučíme. Takže já se s váma loučím, i Pavel se s váma loučí. A to je zatím.